Takže dobrý den, vítáme vás u představení levelu 294. Třístovka se blíží. Třístovka se blíží. Vlastně v tuhle chvíli, kdy se na tohle video díváte, tak už je ten level na stáncích, ale to samozřejmě nám nezabrání k tomu, aby jsme vám ho tady vyhypovali pořádně a doufáme, že vyrazíte do trafiky nebo si koupíte e-verzi a podpoříte vydávání tohohle časáku. A nebo si třeba koupíte jednotlivý číslo, který jsme zmiňovali minule, přes tu možnost na webu Sendu, protože jsem si díval, že i v mailech nám chodí na to nějaký dotazy, pár lidí se na to ptalo. Stačí, když vlastně přijdete na level.cz/level a ono vás to přesměruje na stránku Sendu, kde si můžete objednat jednotlivý číslo, zaplatíte za něj stejně jako na stáncích, to znamená 149 korun. A přijde vám do druhého dne domů, což si myslím, že je docela dobrý, neplatíte žádný poštovní, nemusíte ho nikde schánět, nemusíte někam chodit a budete mít papírovou verzi, což, co si budeme povídat, papír je papír. Papír, přesně tak. Co máme v papíru? Hele, asi co máme v papíru? Já bych začal rozhovor s Jaroslavem Bekem, protože jednak ten rozhovor je fajn, ale je hlavně Jarda Bek je dost fascinující postava teďka už i československého herního průmyslu. Pár let zpátky s ním dělali i mainstream média rozhovory, protože to bylo taký zázračný dítě, který se najednou vynořilo a dělalo hudbu k trailerům pro filmový studia, pro velký herní studia a teď se bavíme o trailerech pro Hvězdní války a tak dále. Jo. Takže Battlefield, přesně tak. Nevím, co ještě dál. Jakoby těch trailerů bylo hromada. Ona vůbec vlastně celkově, ta scéna jako vlastně tvorby hudby pro trailery není úplně zmapovaná, není úplně jako jasná. A v tomhle rozhovoru se minimálně v jeho první části dozvíte, jak to vlastně probíhá a jak je vlastně možný, že kluk z Čech se dostane k tomu, že dělá hudbu pro trailery pro takovýhle firmy. Zajímavý to je i z toho pohledu, že já si myslím, že spousta lidí ani neví, že se k trailerům dělá speciální hudba, která se pak neobjevuje třeba ve hře. Zajímalo mě třeba, a v tom rozhovoru je to zmíněný, proč se Jarda jako nerozhod dělat třeba dál hudbu pro hry a nenatáhnout to. A on tam vlastně říká, že to z jeho pohledu není žádný velký rozdíl a že už měl pocit, že jako dosáh maxima. A to nás vede vlastně k druhé části toho rozhovoru, která se jmenuje VR hře Beat Saber. My jsme o ní psali už hodněkrát, určitě ji znáte. O ní píšeme pořád. Píšeme o ní v podstatě pořád. Je to jeden z největších úspěchů vlastně československé herní scény za poslední dobu. A vlastně v tomhle čísle je proto zase spousta důvodů, jo? Protože kluci oznámili, že prodali 1 000 000 kusů, což je na VR hru neskutečné množství, když si uvědomíte, že já nevím, těch VR zařízení bude kolik, tak 2,5 milionu celkově. Celkově. O moc jich víc nebude, takže v podstatě to znamená, že skoro každý druhý člověk, co má doma něco, na čemu se dá říkat VR, tak vlastně Beat Saber. A krátce před uzávěrkou tohoto levelu v Americe na Game Developers Conference dostali kluci 2 ocenění Game Developers Choice Awards, což zmiňujeme v úvodníku. Hodně to prosvištělo českýma médiama, jako nikdo si toho moc nevšiml. Když to porovnám s tím, co se opravdu dělo loni, když na IGF vyhrál Chuchel, a psali o tom všichni a psali, že to jsou jako Oscaři český herní, světový scény a takhle, nebo prostě herní ekvivalent Oscarů, tak vlastně Game Developers Choice Awards pro Beat Saber tak trošku prošuměla, ale je to jako obrovský úspěch. Dozvíte se tam kromě jiného, co kluci, včetně Jardy Beka, de facto plánujou. Je tam takový hezký claim, že on by rád s Beat Saber udělal platformu VR-kovou, platformu hudební. Hudební VR-kovou platformu. Takže jako rozhovor mám za sebou fakt. Je to, možná je to taková ta klasická, a je Jardově 30, jo. Je to klasická success story v podstatě. Ale jako strašně zajímavá. I v tom, že se vrátila zpátky do České republiky. Co dál? S Game Developers Conference souvisí i to, že tam byla vlastně největší oznámení toho, dá se říct, že největší oznámení za dlouhou dobu na herní scéně obecně bylo služby Google Stadia. Tuto službu Google oznámil na Game Developers Conference, kde jsme oba s Petrem byli za Games.cz a mimochodem, pokud si chcete přečíst
něco z přednášek z GDC, tak běžte na games.cz a najdete to tam pod příslušným tagem, nebo přitadejte do vyhledávání. Ale to, zjipsta články jsou od nás. Prostě. Ale to teďka není důležitý. Důležitá je Stadia a to, jak to reflektujeme v tomhle levelu. My jsme původně mysleli, že o tom napíšeme nějaký speciální článek do rubriky Tech, na druhou, ale pak se ukázalo, že se toho chopil Dan Vávra a Lukáš Macura a v tomhle čísle vlastně o Stadii 5 stran v rubrice komentáře a v podstatě k tomu nebylo moc co dodat. Nebylo, takže oni, jsme vlastně redakční článek nepsali. Oni to, každý to pojal trošku jinak, ale zase pokryli skoro všechny úhly pohledu tady na tuhle. Takže jsme se mohli věnovat jiným věcem, jako jsem například Game Jammy. Já bych na tenhle článek chtěl upozornit. Jako se mi hrozně líbí, jak ten level vypadá na tom matném papíře. No, připomínej to. Je to fakt pěkný. Jo, je. Je to 8-stránkový článek Honzy Slavíka, který se věnuje tomuhle tomu fenoménu. Game Jammy už tady fungují desítky let možná. A za tu dobu vznikla v jejich rámci neuvěřitelná spousta originálních her. Pokud si říkáte, že právě ve hrách už nejde nic vymyslet, nebo že už je to prostě takový médium, který hraje jenom na tu jistotu a že všichni hrajou na jistotu, tak rozhodně doporučujeme, v tomhle článku je spousta tipů na hry, které si můžete zahrát, všechny jsou zadarmo, všechny si můžete stáhnout nebo se dají hrát v prohlížeči a z řady z nich taky vznikají potom komerční hry. Jedna z nich je Baba Is You, já to musím hned říct, protože jí hraju teďkon a ta hra je naprosto skvělá. Úplně jsem z ní unešený. V tomhle čísle je taky recenze. Takže vlastně máte tady příklad toho, jak se ten, že sledovat ty game jammy se rozhodně vyplatí. Ostatně tvůrci Beat Saberu jsou taky typičtí game jamisti a řada jejich her, který vydali, vznikla na základě nějakého prototypu z game jammu. Já bych, když už jsme u těch fenoménů, tak bych zase pích článek od Pavla Dobrovského, který se věnuje takovému neobvyklému tématu. A to jsou, podtitulek zní, jak virtuální asistentky rozšiřují možnosti videoher. A v zásadě je to částečně zamýšlení, částečně na už fungujících věcech postavený článek, který se věnuje tomu, jaká může být budoucnost hlasového ovládání ve hrách a ne tím starým klasickým stylem, který už zkoušelo pár her kdysi od Ubisoftu a tak dál. Moc zajímavý článek, včetně takových mini profilů několika osob, který se tomhle věnují. Takže. Další věc, další takový téma, kde se vlastně propojuje tematický článek s recenzema, když už jsem nakousnul ty game jammy, tak je článek v nový rubrice Focus. My jsme mimochodem trošku rozkouskovali level na víc rubrik a přidali jsme tam ty tematické články, jsme trošku rozdělili a rozstřídili, abyste se v tom trošku líp vyznali, aby tam nebylo v rubrice téma 8 článků. Takže v této ty rubrice Focus jsme se zaměřili na BioWare a na to vlastně, co se z BioWare v posledních letech děje. Jeden z produktů toho, co se děje, je hra Anthem, kterou recenzujeme v tohle čísle a asi není třeba nějak oddalovat to poznání, že to jako nedopadlo moc dobře. Zatím. A zatím ta hra má jako určitý potenciál, ale zatím toho BioWare nebyli schopni využít. Tady vlastně v tomhle článku se dočtete, co vlastně k tomu spělo a jak se vlastně BioWare proměnilo. A nečekejte od toho nějaký jako není to hate, jednoduchý třeba hate na EA nebo na lidi z BioWare, ale opravdu takový náhled na to, co se může stát, když firma trošku sejde ze svých původních kořenů nebo prostě spíš, opustí ty kořeny. A nebo spíš neví, kam se má vydat a zvolí třeba špatný směr. Tak jsem chtěl udělat, ale neudělám. Gábina Šuterová napsala hezký témátko o celé historii psaní o hrách od prvních her prostě někdy v 80. 70. O tom, jak se o hrách psalo a v zásadě i píše v mainstreamových médiích. Je to dost zajímavý pohled a taková jako připomínka, než vždycky to bylo negativní, ne vždycky to byl Radovan Holub style. Když i tady tam teda zmíněný, a musím říct, že jsem dost přemýšlel o tom, že to smažu. Jo. Už mě to vytáčí. Jak to po všude těch letech. No právě, že po těch letech. Ne, mě právě vytáčí, že po těch letech se to pořád zmiňuje. Že jako ho děláme slavným. No, prostě že zbytečně. Prostě ten článek byl jako fakt
špatnej a mluví se o něm jako 15 let poté. To je jako neskutečný. Jo. Myslím si, že Radovan Hulub by z toho měl radost. Jako, jestli, jo, určitě. Tak jestli ještě čte herní časáky. Nečte, ale zvali si ho ještě pár let zpátky kvůli tomu do, myslím, do DVTV jo. Dokonce, nebo něco takového. Takže Ježíši Kriste, no. O, ty tam máš nalistovaný. My tady máme dva články, které jsou v druhé půlce časáku. Jeden z těch článků je inspirovaný odchodem, a teď budu v čoudu, protože z Reggieho, prostě Reggieho z Nintendo. Já nevím, jak se čte jeho příjmení. Já prostě už to mnohokrát by Fils, se to Aime, no, já nevím, fakt nevím. Nebudu se do toho pouštět, přece jenom ta výhoda, že děláme jako papírový časák a nemusíme o tom mluvit. No, no. Takže Reggie odešel z Nintendo, je to takový ten černovlasý, strašně sympatický týpek, který vždycky mluvil na tiskovkách Nintendo na E3 a vystupoval ve videích a tak. A prostě je to fakt borec a vlastně tenhle ten článek je inspirovaný jednak jeho odchodem do důchodu a jednak tím, jak vlastně Nintendo dokáže ty své důležitý lidi strašně dlouho udržet. Jsou tam lidi, kteří tam dělají 30, 40 let. V herní branži tohle to není úplně obvyklý a tady se vlastně dozvíte, proč se tak děje a jak je možný, že Nintendo si ty lidi takhle udržuje. A ty jsi tady měl článek Nečekané premiéry. Zase od Pavla Dobrovského, který velmi zjednodušeně pojednává o hrách, které byly ve vývoji, pak z nějakého důvodu ve vývoji nebyly, protože buď to došly peníze, došli vývojáři, nebo prostě někdo řekl, ne, tohle hru nevydám. Je to špatný, ale z nějakého důvodu se ty hry pak, buď to se podařilo dokončit a komerčně vydat, anebo se objevily někde ke stažení, když vývojáři našli nějaký zdráky a podařilo se mi je dodělat. Je to někde na pomezí retra a někde na pomezí témátka, ale možná si připomenete na to konto pár her, který se sledovali kdysi, který se vám líbili, pak jste na ně zapomněli a možná si je budete chtít zahrát. Zvíte se tam mimo jiné třeba to, že stále vycházejí hry na ZX Spectrum a některé jsou dokonce jako komerční, což je vycházejí i na Mega Drive, i na SNES ještě pořád. I na Atárko teda. Ale dobrý, a tak tam u toho Spectra jako mě to připadá jako... No. To už musíš být hodně velký retromil. Zajímavý článek v dílně o studiu Atu Games, kde se dozvíte nejenom, jak vzniknul název tohoto studia, ale i vlastně, jak tato dvojice tvoří hry v takovém dost specifickém settingu, nebo já nevím, jak bych to řekl česky. Minulý měsíc jsme recenzovali hru Feudal Alloy a docela se nám líbila, takže tady se dozvíte o tom, jak vznikala a jaká cesta vlastně k ní vedla. A potom se už dostáváme k retru a tady je velký článek o Dreamlandu. Pamatuješ si Dreamland? Já si pamatuju velmi dobře, protože, a to se dozvíte i v tom článku, byla to strašně ambiciózní adventura od studia lomeno firmy Top Galaxy. Já si v té době pamatuju, jak v podstatě skoro v každém čísle, ať už to byl level, score, byl nějaký článek. Byla to jedna z nemnoha českých her, který měli fakt jako docela velkou marketingovou kampaň ve skutečnosti. To si pamatuju velmi dobře. A to vypadalo jako Broken Sword a tenkrát byl Broken Sword jako na vrcholu popularity. Broken Sword byl sice na vrcholu popularity, ale ostatní adventury už s tou popularitou byly trošku na štíru. Ta hra, myslím, řádila takovýto verčení adventury jsou mrtví, který se nějakou dobu drželo a bohužel na to tvůrci doplatili, přestože ta jejich hra byla dobrá, ale byla taky strašně moc drahá. Každopádně k tomu článku není to klasický making of, jako máme vždycky, zaobírá se tou hrou z pohledu určitý skupiny lidí, vývojářů, kteří se na ním podíleli a ta jejich práce byla tak trošku upozaděná tou hlavní skupinou, takže vlastně tady se dozvíte takovou i druhou stranu toho vývoje téhleté hry. Po mnoha letech druhá strana mince. Jo, přesně tak.
Karel Matějka vám řekne, náš oblíbený vývojář. Vlastně jsem ani vůbec nevěděl, kde teď on dělá. On dělá ve firmě Smirk Game Studios. No, Karel si dělá jako hry sám pro sebe. Já si hry sám pro sebe, ale prozradím vám, jaký jsou jeho osobní legendy. To asi můžeš. Je to člověk, který mimochodem stojí prostě třeba za Mrazíkem nebo za Gukou a za dalšíma hrama a za Memento Mori. Že? A hlavně Kolony 28. Tak. Kolony 28, takže jako... Hele, Karel. jednou s ním bude muset udělat rozhovor, on má takových historek neuvěřitelných, akorát to vykládá akorát u piva. Když už jsme teda v tom retru, Honza si dal práci s čtyřstránkovým témátkem od Evil May Cry, u příležitosti toho, že nedávno vyšla skvělá pětka, tak se podíval na skvělou celou sérii. Taky recenzujeme v tomhle čísle pětka. Taky recenzujeme v tomhle čísle. Honza Slavíky recenzuje. V rubrice tenkrát poprvé Pavel věnuje autohealu. Možná budete překvapený, kdy se tady tato často proklínaná věc ze stříleček objevila. A pak bych rád upozornil ještě na článek od Jirky Sváka, který se zase věnuje v podstatě dost obecnému hraní na Linuxu. Co to dneska znamená, co vás čeká, kdo do toho nejvíc šlape a jestli má smysl se tím zaobírat, pokud jste tučňáci, tučňáko pozitivní. A nakonec v outru musíme totiž zmínit hru Sekiro, která je na obálce, na kterou jsme tak trošku jako zapomněli. Sekiro, nová věc od tvůrců Dark Souls a Bloodborne. Hra, o který Honza Olejník mluví podle mě už tak jako 3 týdny a myslím, že... Nejenom Honza Olejník. Čím dál tím víc jako vytočený a pořád vždycky přijde jako do 5 do rána jsem hrubal, neudělal jsem to, ráno jsem vstal a najednou a udělal jsem to. Prostě to je jako strašný. Takže my si tady v práci rozumíme, protože Honza hraje Sekiro, já hraju Baba i Sinu, že jo, takže prostě se popovídáme o novinkách. A... Plakáty uvidíte. Jo, to nemusíte je rozkládat. Je tam zase Devil May Cry a Dirt. Dirt Rally 2.0. A to je asi tak nějak všechno. Kdy vlastně vyjde další číslo? Další číslo vyjde za dlouho. Další číslo vyjde 31. května. Takže teď máte dost času na to, abyste si přečetli těch 136 stránek, které jsme pro vás přichystali. Znovu opakuju, dostali jsme od vás poměrně hodně ohlasů na ty změny, na novou cenu, na nový papír, na nový vlastně všechno, no. Co jsme, na distribuci a na takovéhle věci. Jsme za to rádi, většina z těch ohlasů byla docela pozitivních. Zdá se, že si fakt uvědomujete, že dělat dneska papírový časák v hrách není úplná legrace a že bez toho, že se ho budete kupovat a že se ho budete kupovat pokud možná pravidelně nebo si ho dokonce předplatíte, tak to dělat nejde. Takže... Na druhou stranu já jsem rád, že spousta lidí hlavně v osobním kontaktu říká, prostě vás jako, budete končit, nekončete. Jo, tak... Nechceme končit, je to na vás. Takže s tím letím optimisticky prohlášením, jsme nejhorší YouTubeři na světě, s tím prohlášením to dneska ukončíme, další level teda vyjde na konci května. Do té doby se tady v tomhletom studiu v Prusa Research budou točit další vstupy o 3D tiskárnách, takže děkujeme Prusa Research za zapůjčení studia. Někdo nedávno říkal, jestli to někdo tam psal pod tím videem, jestli to točíme v Galanterii. Jo. To mě jako rozesmálo. Tak není to Galanterie, to jsou takový struny do těch 3D tiskáren. Prusa Menterie. Takže díky za pozornost a mějte se pěkně. Čau. Čau.